vždycky děláš ručičkama. No, jestli se to nahrává, protože tady píše. Tak, ano. Tak. A Esterko, a ty konci sedí. Lehni si na bříško. Natáhni ručičky. A natáhni ručičky, tak. A teď konci dej nožičky k sobě, jo? Natážený nožičky k sobě. Jo, to taky. Posaď se. Posaď se, natáhni nožičky před sebe a před konce. Lehni si na bříško. A natáhni ručičky. A ručičky se dej na... Tak, Na ano. nožičky. Tak, a teď ukaží žabičku. Nožičky k sobě, kolínka od sebe. Tatínku ukaží, jak se dělá žabička. Je takhle žabička, aha. Tak, dělá hop. Hop. A ještě jsem myslela ještě? Ne. Sedni si nohy k sobě, že jo, a kolínka od sebe. A takhle. Esterko. Vydrž, Táďo, chvíli. A takhle. Sedni si na zadeček. Čelem k nám, Esterko. Tak. Tak, šikulka. A zamávej mi. Papa, ahoj. Kolo mlýnský, za 4 rýnský, kolo se nám polámalo, mnoho škody nadělalo, udělalo bác. A vezmeme si hoblik pilku, zahrajem si ještě chvilku, až to kolo spravíme, tak se zatočíme. Ano, a ukloníme se, Esterko. Ano, tak, šikulky. Dobrý. Jdeš skákat jako žába ještě? Tak jak dělá medvídek, Táďo? Brum, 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 brum. A Esterko, ukaž, jak umíš zvedat nožičku. Tak, a teď umíš jinak na toho zvedat. Klidně se drž a dopředu jdej. No jo.